No a napiš tam hovor pro Marcínu, jo? Ono mi to típla. Kocho to fandí, vole. Ale Davide, vole, musíš fandit, kurva. On natáčí, má červenou kontrolku. Kurva, Davide, fandi, vole. On má, musí vidět červenou Sparta! kontrolku. Praha! Sparta! Praha! Sparta! Brno! Sparta Brno! Jsou krajský přebor a jsou dobře. Počkejte, vole, já jdu, vole. Dělej zavolej, jako že jsme teďka naštvaný zase já. FCB! Ty vole, mám kun. Taky můžeš Má, vypni tu ten, to, tam. vypni ten teleport, vole. To je prdele. Že jo? Hej, Dobré. třeba nějakou rodinou sešlo. Dobrý. Ty napsal SMS-ku. Ona mi to vypla. Za 4 dny jsou myšičky. No ty vole, komu voláte? Jestli mám hlad, vole, něco tam hoď, vole. Mu říkáš vole. Komu se nahoře, ty pičo, vole. Ty vole, co vole, co? Hej, vypni to. Proč, vole? Je to dobrý, fakt, ale musím jako Ne, tam já napíšu Kristino. Já bych chtěl honit. To se tam lezeš.